Tak hezky den, dámy a pánové, moje jméno je Rostl Brichta a vítám vás opět u dalšího ranního komentáře. Včera jsme tak nějak ještě vstřebávali asi tu pondělní sánci s tím, že opět se dařilo těm sektorům, které dokázaly růst v průběhu pondělí, ale ne všem. Třeba takový ten cestovní ruch, tam už zdaleka nebyly ty růsty tak vysoké, jako byly během pondělka. Každopádně třeba energie, ty byly stále docela silné během té včerejší sánce. Ale zase na druhou stranu ty akcie, které díky covidu dokázaly růst, zejména ty technologie, tak ty pokračovaly v tom postupném oslabování. Microsofty, Amazony, Facebooky, Apple, Nvidia, Mastercardy, PayPal, tady tyhle ty věci všechny přece jenom byly na tom trochu hůře. Zatímco teda se dařilo právě těm energiím, dařilo se částečně průmyslovým společnostem, REITům, taky small capům obecně. Ty se dokázali držet. Víte, že tak včera kleslo nějaký 1,37%, S&P 500 plus minus na nule, díky tomu, že jsou tam přeci hodně navážené ty technologie, a třeba takový Dow Jones rostl o nějakých 9-10%. Když se podíváme třeba na ty small capy, na Russell 2000, ten přidal během včerejška kolik? Ten šel nějaký 1,87%. Po tom včerejším růstu a jenom tak pro zajímavost, tady mám nachystaný graf, který právě srovnává Russell, S&P a Nasdaq a tu jejich reakci vlastně na ty zprávy hodně vakcíny. Víte, že ten Nasdaq zamířil docela výrazně dolů, Russell ten pokračuje v tom postupném růstu. Každopádně od začátku tohoto měsíce všechny ty indexy opravdu dramatickým způsobem výše porovnání tam nebyly koncem října, no začátkem listopadu. Co se fundamentů týče, zase až tak moc tam toho včera nebylo. Makro v podstatě bylo téměř úplně bez dat, takže investory se zaměřovali opět hlavně na ty témata, řekněme covidová. Včera další rekordní den, co se týče počtu nových nakažených v Americe, 135 tisíc, 1345 úmrtí. Francie, Itálie, nejvíce úmrtí od dubna. Ta situace nevypadá dobře samozřejmě v tomto ohledu, přestože ty zprávy ohledně vakcíny dost jako pomohly sentimentu, ale těch nadcházících pár týdnů, měsíců prostě bude ještě hodně bolestivých, řekl bych, z hlediska toho pandemického vývoje. Hodně se řešily akcie čínských technologií, Alibaba, JD, Tencent, klesali včera poměrně výrazně. Když se podíváme, kolik ta baba zavřela, 8%, že by tam bylo něco takového. No, 8% po včerejšku, ty ostatní, taky co jsem zmínil, šli taky docela dolů, což způsobila zpráva hodně toho, že regulátor v Číně údajně zvažuje zavedení nových pravidel, která mají bránit monopolnímu postavení těch velkých hráčů na online trhu. Baba to v posledních dnech fakt jako docela schytává solidně od regulátorů. Všechno se to začalo valit z kopce po tom, co jim vlastně minulý týden to bylo, předminulý, zrušili to IPO 2 dny předtím, teda respektive IPO Unfinancial 2 dny předtím, než to mělo proběhnout. A vypadá to, že regulátor se teda hodně naštval na něj a na celý v podstatě technologický sektor. Takže ty akcie šly docela dolů včera, přestože za Číny včera přišly docela dobré zprávy, vzhledem k tomu, že tam začal ten jejich svátek Singles Day, kdy je to takový ten začátek vlastně už té vánoční sezóny, kdy v Číně prostě spouští spoustu akcí, ty online obchody. A prosím pěkně, já jsem si tady poznamenal, že včera se to teda spustilo údajně. A možná to bylo dříve, jak přesně nevím, ale včera přišly ty data za ten Singles Day. A v tom píku objednávek činil v Alibabě ten objem objednávek za sekundu, prosím vás, 583 tisíc. 583 tisíc objednávek za sekundu, což je, to jako jsem si dvakrát zkontroloval, nebo i třikrát to číslo, to je opravdu 583 tisíc, což je úplně crazy. A v první půl hodině údajně ty objednávky dosahovaly objemu nějakých 56 miliard dolarů. Což jsou úplně jako šílená čísla, jestli to vezmete. Ty tržby
Překonali loňský rekord úplně bez jakýchkoliv problémů. Tam byly 38 miliardy dolarů. Takže to jsou naprosto šílená čísla, která ukazují, že teda Čína, respektive ta poptávka, zdá se být ta i nadále velmi silná. A to jsou skvělá čísla samozřejmě, ale přesto všechno ty akcie těch čínských techů prostě šly včera výrazně dolů. Takže tohle bylo taky jedno z větších témat. Jinak to jenom asi dokazuje, že v Číně opravdu může být ten online prodej větší než kdekoliv na světě, protože už jenom kvůli té obří hustotě, kvůli těm obřím městům a tomu zalidnění prostě v těch městských částech, které jsou pro online prodej a super rychlou delivery logisticky jako dělané. Prostě, když si vezmete třeba Spojené státy, je tam samozřejmě několik velkých měst, ale je to rozlezané pod jako velké ploše, prostě jo, je tam spousta malých měst a tak dále. V Číně přece jenom je ta koncentrace populace obrovská v těch velkých městech a to se dělá jako jedna radost, jako tyhle ty online prodeje, to jsou všechny ty obchody, prostě, které jsou online, potravinama a tak dále, a tak dále. Jako tohle tam bude asi skutečně velký biznis a tyhle ty čísla ze včerejšek to pouze potvrzují. Dá se, že pořád je tam samozřejmě kam růst. Jinak já toho za včerejšek v podstatě moc nemám. Opravdu těch fundamentů asi tak moc nebylo. Řešila se pandemie, řeší se stále ty americké volby. Mike Pompeo včera měl takový docela zajímavý koment, když se ho zeptali na ten vývoj, tak on zmínil, já nevím, jestli budu citovat správně, ale že se není čeho bát, že ta transition period prostě proběhne bez problémů a mluvil o transition period ve vztahu k druhému mandátu Donalda Trumpa, že tím si docela podsuchal nervy všech těch novinářů a tak dále, protože zjevně prostě Bílý dům zatím jako absolutně nepřipouští variantu, že by Trump neměl být po druhé prezidentem. Joe Biden třeba momentálně vůbec nedostává ten intel z těch agentur CIA a tak dále, který by měl už dostávat teď ten zvolený prezident, takže situace je stále velice zajímavá. A to se taky samozřejmě řeší. Já myslím, že to je asi všechno, co jsem chtěl k tomu včerejšku, protože já to opravdu víc nemám. Když se podíváme na tu situaci dnes ráno na indexech, tak vypadá to docela klidně. Futures v podstatě stabilní v Americe. Evropy nám lehce klesají, v Ázii vidíme, že ty indexy dnes ráno, myslím, že rostou. Nikkei 1,8%, Čína trošku, řekněme, stagnuje. A pokud mrkneme na včerejší reakci na Forexu, tak v podstatě po té pondělní volatilní sánci se to včera na většině případu docela stabilizovalo. Vidíme, že eurodolar stabilní, tam žádná velká změna. Libra dokázal trošku zpevňovat, aktuálně nějakých 1,32. Jenom podíváme, dopadly ty data z toho britského trhu práce. Tak ono to asi trošku pomohlo. Ty čísla, ta čísla byla lepší z Británie. No a těch dalších měn, Japonec, tam žádná velká změna proti pondělku. Tohle je Kanaďan, Australan, Novozelanděn. Taky stagnovali, a co se nám to tady děje na Novozelanděnu? Jo, já jsem se na tohle zapomněl podívat. Měli jsme zasedání Novozelandské centrální banky, ty sazby jsou beze změny, ale zjevně tam byl asi nějaký dobrý statement. Jo, tohle mi úplně ušlo, já jsem na to zapomněl mrknout, se omlouvám. Každopádně předpokládal bych, že v tom doprovodném komentáři bylo něco pozitivního. Mrknu na to, když tak doplním v průběhu zítřka ještě. Tak zlato potom pondělní výplachu nějak kolem 1880 dolarů, stříbro taky trošičku se uklidnilo. A podíváme se na ropu, tak to nám pokračovalo v růstu, což byl taky jeden z těch důvodů, proč se včera dařilo tomu energetickému sektoru. Přeci jenom ta zpráva o vakcíně trošičku zvyšuje naději, že by se snad ta situace na tom trhu s ropou mohla uklidnit, že by ten propad poptávky nemusel být třeba tak velký, jak se obával trh ještě před pár týdny. A samozřejmě pro
energie, ropu jako takovou, pokud by se podařilo v tom roce 2021 i díky té vakcíně zase vrátit tu situaci nějakou normálu, tak by to bylo určitě dobrá zpráva. Takže ropa VTčko momentálně 40 na 60 a Brent nějaký 43,90 a Brent dokonce docela pěkně roste. Brent už je někde nejvýš od těch srpnových úrovní. VTčko vlastně taky. Takže tohle je docela už zajímavé rally. Jinak tohle jsou ty akciové indexy. Tady vidíme, že to rally bylo opravdu úctyhodné. Co se týče dnešní seance, tak v podstatě máme tam hodně svátků. Máme tam ve Francii, v Kanadě, v USA den veteránů. Já se teďka nejsem úplně jistý, jestli budou burzy otevřené. Každopádně ta volatilita, pokud budou, tak bude určitě nízká. A myslím, že na ten den veteránů by měly být otevřené, jestli se nepletu. No, uvidíme, neberte mě za slovo. Takže z tohleto hlediska na těch trzích se to zase až to moc jít nebude a převládat budou prostě ta politická témata, pandemická témata, zase myslím, že dnes bude pro ten další vývoj klíčové. Nečekám nějaké dramatické změny. Uvidíme, jestli budou ještě pokračovat v růstu tyhle ty akcie, kterým se dařilo v těch posledních dvou dnech. Ale i tady by si typl, že bys to snad už mohl trošičku zpomalit. Tak to je asi všechno k tomu dnešku. Pojďme mrknout na vaše dotazy, které jste mi nechali pod mým včerejším videem. Tak dobrý den, jak je váš pohled na zlato a těžaře, povezme v období půl roka, roku? Děkuju. Já zůstávám pořád lehce bullish na tom zlatu. Zvlášť říkám, co se to spadlo zpátky po těch $1,900. Asi to nebude žádná raketa. Samozřejmě těžaři jsou napákované zlato v tom krátkodobém horizontu, v tom dlouhodobém. Já osobně bych spíše byl v tom zlatě jako takovém, že u těch těžů přeci jenom je tam řada rizik, která se můžou jako nepřímo podepsat na tom vývoji investice. Ale myslím si, že nějaký upside lehký by tam ještě být mohl, podle mého názoru. Dobrý, myslíte si, že společnost Apple bude postupovat nadále takýmto rychlým tempem, anebo začnou stagnovat? No tak to je otázka samozřejmě za všechny prachy. Oni teďka přechází hodně na ten service model, to znamená chtějí si vytvořit určitě jako větší revenue stream právě z toho prodeje služeb. Teď včera shodou okolností Apple představil ty nové svoje MacBooky s tím, že tam mají mít i své nové čipy, které jsou zcela založeny na ARMu. Což si myslím, že je docela dost zajímavé. Pokud by se tohleto podařilo a pokud by to fungovalo a pokud by jako lidi se neměli problém a hlavně developeri by přešli do toho ekosystému, protože přece jenom vyvíjet ty aplikace pro ARM je trošku něco jiného než pro tu starší architekturu, kterou používá Intel a AMD, tak by to mohlo být docela zajímavé. Já jsem viděl pár testů toho, co dokáže vlastně iPhone s tím notebookem, který má architekturu. Tam je to všechno strašně hladké, seamless prostě a víceméně ten notebook by byl prodlouženou rukou toho telefonu, doslova. Tak jsem zvědavý na to, jak jim tohleto klapne. Jsem zvědavý na to, jak tohleto bude fungovat. Apple zase zkouší něco nového tak já doufám, že se bude dařit, já mám nějaké akcie, takže doufám, že jim to bude všechno klapat. No. Samozřejmě ukáže až čas. Biogen mimo léku na Alzheimera tento rok problém se soudy ohledně patentového sporu s Milan ohledně léku Tecfidera, který dělá jeho značnou část tržeb. Patent měl vypršet v roce 2022, ale zřejmě vyprší 2021. No jo, tak to spoustu věcí vysvětluje. Na netu je spousta článků k danému tématu. Jo, super, děkuji Marku. Já to zase tak moc nesleduju, ale díky, že jste nám to tady dal, protože jsem se trošku podíval nad tím, proč je ta akce je takhle levná, takže tohle spoustu věcí samozřejmě vysvětluje. Děkuju. Dobrý den, ke včerejší otázce a vlastně použijte funkci HDS a ale podíl věm fondy a tak dále, to musí zveřejňovat na kvartální bázi. Jo, to byl ten dotaz, jestli tam prodávají nějací velcí hráči. Ukažte tu funkci, to je HDS.
Jo, jasně, jo, to znám, já tam chodím jenom teda přes on funkci. Jo, přesně jak píšete, oni to musí zveřejňovat později, no. Tady máme vlastně ty největší investory, kteří případně nakupují nebo se zbavují. Ale tak co z toho vyčítám, no, tak máme tady někdo přikupoval 14 milionů akcí někdy minulý měsíc a pak nějací tady spíše prodávali, takže tady spíše ty fondy nakupovali, ty největší teda alespoň, no. No a pak je tam samozřejmě spousta menších hráčů, které prostě nevidíte. Jo, ale tohle je docela dobrá funkce nasledování toho, kdo se zbavuje nebo prodává. Každopádně je to zpožděné. Když tady to není zase až tak moc zpožděné, tady ten o měsíc. Tak. Ahoj, včera jsem po poklesu koupil troška BIP, tak vám držím palce. Včerejší spike na S&P 500 domluvili pump and dump. OK. Dobrý den, mohl byste se prosím kouknout na aerolinky Norwegian Airline? Mají teď existenční problémy, myslíte, že by je mohla vakcína následně obnovení leteckého průmyslu zachránit? Tak schválně, kolik vyrostly během té pondělní seance? Norwegian Air. Ha, minus 13%. No tak to jsem nečekal. To je zajímavé. Já ani moc nevím, takže nevím, co se tam děje, ale ten graf nevypadá moc příjemně. Teda, jako. Ale zjevně ti už to mají asi za sebou podle trhu. No. Do tohohle se pouštět nebudu, já nevím vůbec, co se tady děje. Zjevně ta firma prostě má problémy, ale pořád tam nějaký market cap, která je, no, nějaké 2 miliardy. No, ty tržby vypadají moc hezky, free cash flow taky. Tohle je teda kvalitní záležitost. No, tak jim přeji hodně štěstí a uvidíme, co bude dál, ale tohle vypadá super, super rizikově. Dobrý den, skvělý pohled. Mohl bych se zeptat, jestli vlastníte nějaké rajty, po případě, jaké prosím, mám už pár favoritů, takže budu rád za inspiraci. Já nemám nic, jestli se nepletu, jo, nemám nic, podle mě. Když jsem býval nějaký ty ryty na ty společnosti, které v podstatě drží ty mortgage-backed securities a operují na tom úrokovém spreadu, ale to se všechno prodalo už, já nevím kdy. A nemám nic. Já do těch hry tu moc nedělám, abych se přiznal. Ale jako věřím tomu, že je tam spousta zajímavých příležitostí, hodně lidí třeba spekuluje s těma mallama, komerční nemovitosti a tak dále, tam budou všude velké slevy. Ale já úplně tady v tomhle tom nejsem zainteresován. Zdravím, prosím vás, proč Baba, Tencent a JD tak prudce klesají? Říkám, jestli není čas něco nakoupit. Tak k tomu už jsem se víceméně vyjádřil. A k tomu propadu. A jen tak pro zajímavost. Pojďme se podívat, tady ještě nějaký dotaz na... Ahoj, prosím tě, proč Baba poslední klesá? Okay, ostatní roste, tím, že vyhrál Biden. Jo. Jen z svého pohledu je dobré momentálně nakoupit u nich. Nakoupit momentálně u nich propuklo z 11.11. Jasně, každý rok toto datum trhá rekordy. Jo, to je ten single day. Jenom tak pro zajímavost, pojďme se podívat na ty valuace té Babi a Tencentu. Teďka po tom propadu, ono to zase ale až tak moc nespadlo, ne? Jestli se nepletu, protože ty akcie přece jenom jako dost výrazně vyrostly v těch minulých měsících, takže samozřejmě takové se tam je, ale v podstatě jsme na úrovni, kde jsme byli v září, no, tak no, setnu. Schválně, no, tak pro zajímavost, jak to teďka vypadá, ty press earnings. Jdeme to do dolarů. Takže už 700 miliard, to už je velká společnost. 720 miliard dolarů, market cap 15 miliard, net income 23. No, není to úplně nejlevnější už jako v této situaci. Nějakých 45
Každopádně tam jako hodně do té valuace promlouvá ten extrémně vysoký růst. Jo. Tam to bylo vidět, že opravdu pokud se jim oni rostli prostě 50% meziročně, tak by to mělo zpomalit na nějakých třeba, nevím, těžko říct, počítá se 40% v tom 2021, řekněme, kdyby to šlo nějaký mezi 20 a 30%, to si myslím, že v těch nejbližších letech je stále docela jako realistické, tak samozřejmě ty multiples budou výrazně klesat. Vidíte, že ty jsme až 45, pak se počítá s nějakými 27, 22. No, tak tady už hold prostě, ta myšlenka je taková, že když už do toho chcete jít, tak musíte prostě kupovat ty další roky a počítat s tím, že, respektive kupovat teď, ale počítat s tím, že ty další roky ty multiples budou klesat. Můžou, ale samozřejmě taky nemusí, ale trh zjevně počítá s tím, že budou klesat. Takže potom v těch valuacích 2021 a 2022 už to nevypadá tak draze, ale jako to už kupujete s valuacemi 2 roky dopředu, takže to už samozřejmě není tak jako sympatické. Jak to vypadá s JD? Ti teda jako extrémně rostou, hlavně investují, takže tady přesně tak, tady ty multiples budou mnohem vyšší. Ale to je firma, která je v podstatě v podobném fázi, jako byl dřív Amazon, když ještě nevydělával. JD staví naprosto neuvěřitelná logistická centra po celé Číně. To je jako něco, co do budoucna podle mého názoru bude obrovsky významné aktivum. A na jehož základě budou schopni růst, ale teď to jde na úkor zisku, oni nejsou ziskoví díky tomu, že v podstatě oni všechno valí do investic. Každopádně trh počítá s tím, že už letos by měli začít být konečně ziskoví. Po v podstatě dlouhých letech najednou prostě se počítá s ziskem 2 miliardy a pak by ten zisk měl taky začít postupně růst. Víte, že ty jejich marže byly extrémně nízké. Tady už potom ty marže by se měly začít dařit zvyšovat. No a taky jo, prostě tak společnost, která podle mého názoru Baba a JD jsou jako skvělé společnosti, jenom ty valuace jsou trošku někde jinde teď momentálně, než byly prostě třeba během té obchodní války, což byl super čas na nákup těch firm. Protože byly fakt docela levné. To bylo to koncem roku 2018. A ono to zase někdy levné bude určitě, oni se zase něco jako pokazí a zase budou klesat, ale podle mě kvalitní společnosti na velmi jako růstovém trhu. A samozřejmě uvidíme teď, co se děje s těmi regulátory. Jo. Tam by jako vypadá, že najednou prostě z čistého nebe, z čisté jasna, najednou jdou po nich. Takže to může být potenciálně docela významné riziko. Dobrý den, pane Brichta, co si myslíte o koupi nemovitosti? Ha, vila na Bali. Jedná se o developerský projekt od české společnosti Dobrá ochrana cashe před inflací. Roční zhodnocení kolem 10% plus roste cena nemovitosti. Jako takové máte to jako rekreační vilu na dovolenou a když tam nejste, tak vám společnost zprostředkovává nájemníky z celého světa. Jaký na to máte názor? Tak já to vůbec neznám, já vůbec nevím, o co jde, takže těžko jakkoliv komentovat. Zajímalo by mě, kde přišli k těm 10%, jestli to je jako nějaký garantovaný nebo historický, protože žádný výnos není garantovaný samozřejmě. S tím, že já nevím, no, tak jako 10% v podstatě jste schopen, si myslím, udělat i na kapitálovém trhu, kde máte samozřejmě mnohem větší likviditu. Nemusíte řešit prostě potom, kdybyste to chtěl prodat, tak já nevím, by to fungovalo prostě, ale já preferuji kapitálový trh jako takový. A navíc třeba nemovitosti, já nevím, když máte byt v Praze, tak máte, nebo kdekoliv jinde prostě, tak máte 3-4% výnos z nájmu, plus si k tomu připočtete nějaký růst cen nemovitosti, když budu konzervativní, tak řekněme třeba, nevím, 5, 6, 7%, že by v těch dalších letech, který jsem poslouchal Spodného z Monety, tak říkal, že na tom earnings callu, že mají naprosto rekordní čísla, co se týče hypoték, takže vypadá to, že v Česku se ten hypoteční trh zase jako začíná výrazně rozvíjet, takže myslím, že ty nemovitosti v Česku porostou i v těch nadcházejících letech docela silně, ale řekněme, že by třeba rostly jenom nějakých 5-7%, tak jsme s tím nájmem taky na 10%, a máte to v Česku prostě. A to, že tam můžete jezdit na dovolenou, jako OK, ale já bych radši jezdil třeba na nějaké jiné místo, takže častěji jít někam jinam a ne furt najednou to samé. Ale to je můj pohled. Takže já osobně bych preferoval kapitálový trh jako takový, protože to máte na
bez starostí ve smyslu, že nemusíte se s někým o ničem bavit, prostě zainvestujete a jste schopni taky dosáhnout podle mého názoru zajímavého výnosu. Ale říkám, těžko to hodnotit, když vůbec nevím přesně o co jde. To je takový můj pocit, který není ničím podložený. Dobrý, mohl bych vás požádat o komentář k IBM. Za posledních 7 let hodnota společnosti stejně jako její zisky klesá. Vidíte u IBM nějaký do budoucna potenciál k růstu nebo na ní není z vašeho pohledu nic zajímavého? Předem moc díky za odpověď. Já nevím, no, tak teď se tam vyměnil management. Ta paní, co to tam vedla od roku 2012 do roku 2020, tak jako nic moc nedokázala. Já jsem s tím někdy nějak úplně nějak, jako jsem s tím neměl dobrý pocit, uvidíme, co ten nový člověk. IBM je prostě dinosaur, který zaspal u Elmu vlak a teď se snaží zase do toho vlaku naskočit. Oni, teď jsem se díval, že dělají nějaký spin-off té své infrastructure sekce a chtějí se po té akvizici Red Hatu, kterou teda podle mého názoru brutálně přeplatili, tak se chtějí věnovat, jak oni tomu říkají, hybridní cloud nebo něco takového. No, chtějí prostě jít do cloudu a teď chtějí najednou začít konkurovat Amazonu, Googleu, Microsoftu, což jako budou mít velmi těžké. No, takže já jako úplně moc si nevěřím, abych řekl pravdu. No. Ale uvidíme, co ten nový CEO, jo, já ho zatím úplně moc jako neznám, nějak jsem nevěnoval pozornost a během poslední době vím, že tam prostě nový člověk, tak třeba se mi to potočí, třeba s tím dokáže udělat to, co udělal ten nový CEO s Microsoftem. Třeba ne. Jo, jdou na trh, který už je jako velmi rozebraný těmi fakt jako velkými hráči a nebudou to mít jednoduché. A tady už jenom nějaký koment k té vakcíně. Tak jo. Takže to jsou moje odpovědi na vaše otázky, děkuji za ně. Připomínám, dnes v 17.30 povídání o trzích s klukama budeme se bavit v podstatě o všem možném, co se děje v těch posledních pár týdnech, je tam toho spousta, takže si myslím, že těch témat je tam docela dost. Budeme rádi samozřejmě, když se zase stavíte, dáte nám nějaké dotazy, se můžeme rovnou podívat přímo v tom povídání. A to všechno, to je vše. Takže vás zvu na naše povídání o trzích a zítra, nebo dnes odpoledne, nebo zítra ráno zase u ranního komentáře naslyšenou.